Meisterwerke. Co je to podnik Meisterwerke? Opíráme se o důvěru a sílu inovace při všem, co děláme. Jen tak můžeme na základě chytrých nápadů vyvíjet kvalitativně vysoce hodnotné výrobky a úspěšně je prezentovat na trhu. Jako důvěryhodný a zodpovědný partner kvalifikovaných specializovaných obchodů. Ač jsme mezinárodně operující podnik, hlásíme se i nadále k našim kořenům v pohoří Sauerland. Našemu původnímu sídlu jsme věrní už celá desetiletí. Stejně tak jako přes 600 našich zaměstnanců, z nichž mají téměř všichni své domovy v bezprostředním okolí. Pokud jde o naše pracovníky, vsázíme na kontinuitu a dlouholeté partnerství. Neboť naším pravým kapitálem je jejich talent. Naše výrobky tak těží jak ze zkušeností starších zaměstnanců, tak i z bohatství nápadů mladé generace. Máme respekt vůči přírodě, vůči lesům. Důsledně se proto vzdáváme používání dřeva z tropických pralesů. Nášlapná dřevěná vrstva o tloušťce 2,5 mm představuje to nejlepší možné ekologické využívání dřeva. Jako například u našich vícevrstvých podlah. Stabilní nosnou deskou HDF šetříme hodnotné pravé dřevo. Seznam našich inovací je dlouhý. Dokumentuje jej přes 200 ohlášených patentů. Duch naší vynalézavosti nikdy nespí. Inovace totiž znamená dělat osvědčené věci stále novým způsobem. Při hledání toho nejlepšího řešení se orientujeme na techniku, funkčnost a design. Neboť jen z kombinace nejlepších řešení vzniká mistrovské dílo. Náš úspěch je výsledkem systému. Nabízíme perfektní řešení, protože vždy uvažujeme v rámci celkových systémů. Kdo si koupí podlahu našich značek Meister nebo Schulte-Räume, obdrží také jí přesně přizpůsobené příslušenství, prostředky údržby a nářadí. Prémiové výrobky potřebují kompetentní poradenství a ideální prodejní podmínky. Právě proto výrobky podniku Meisterwerke nabízejí jen specializované obchody. A právě proto jsme náš servis a marketingové aktivity důsledně zaměřili na potřeby našich obchodních partnerů. Vůči zákazníkům, kteří se rozhodují pro naše výrobky, pociťují velkou odpovědnost. Neboť právě oni nám darují svou důvěru. A proto jsou našimi partnery jen vybrané specializované obchody, kde se individuálně a kompetentně starají o přání našich zákazníků. Dvě silné značky pod jednou střechou. S našimi výrobky pod označením Meister a Schulte-Räume sledujeme stejnou filozofii. Značka musí v povědomí zákazníků odrážet nejvyšší možnou důvěryhodnost. Zkušenosti celých desetiletí a naše chápání pojmu partnerství vytváří produkty, které zahrnují a spojují nejvyšší kvalitu, nejlepší komfort a dobré svědomí. To je podnik Meisterwerke.